Takže vítáme vás ve hře Tanky. My jsme si připravili let's play i s já, Kempetl a tady Trellis. No, nazdar, vítaj. No a pojedeme s nějakýma tankama, je to teda náš první let's play, takže... Nevím. No takže anglicky se to jmenuje World of Tanks. Vlastně začínáme v menu, kde začínáme s tanky prvního týru a postupně se dopracováváme až do 10. týru. Jsou jako dvě takové úrovně těch tanků. Když vlevo můžete vidět vaše sexy řidiče, no, kteří vám vlastně řídí ten tank a získávají zkušenosti vlastně po bitvách, jo. Vlastně takovou hru si můžou zahrát i vaši dědové, protože ti už, co byli na vojně, si vlastně taky leco zažili a už prostě ví. Ta hra už je taková pomalá prostě a prostě ti lidi to není jak counter, že prostě musíš mít reflex, ty prostě jenom jedeš. A to je prostě, to můžete být skoro i slepí a stejně trefíte. Protože vlastně toto není vůbec o reflexu, jako, jo, jenom... Pojedu s nějakým nízkým týrem, protože Trellis nemá ještě vysoké týry, takže já pojedu tady s Mardrem 2. Mardrem, tak mě, počkej, tak mě pozvi, ale... Jo, vlastně, já jsem tě ještě ani nepozval. No. Ještě by se mohli dodat že vlastně tady nahoře máme, vlastně jsme v garáži, nacházíme se v garáži, takže vlastně naše první jídlo se nachází v garáži. A nahoře máte třeba obchod, jak to tam je? No, sklad, statistiky a tak, prostě taková hra docela zajímavá, no. Tak klikni na ten strom. Ne, však už půjdem tu. Dobře, tak jo, tak oni nemusí nic vědět, oni si to zjistí, že všichni. Tak dobře. Tak. Dáme větvičku. Tak, teďka to vlastně, tady to najde hnedka ty soupeře, jo. Není to dobré, jsou to docela vysoké týry proti nám. Vlastně, čím níž jste, tím horší pro vás, no, takže vlastně my dva netušíme, jak v této bitvě budeme dlouho žít, ale myslím, že dlouho ne. Aspoň se pokocháte to, jak nám buchnou tanky. Mají tu kávečka, takové tanky, které my ani ne... A my si ani nemůžeme dopřát, ale někdo jakože Matěj jo, teda Kempetl. Takže tady je asi nejlepší se stíhačem jet na tu bažinu nahoru. Chtěli jsme vám vlastně říct ještě, že jako těch tanků je pár druhů, jsou třeba těžké, lehké a my máme vole stíhače tanků. Jo. To oni jsou takové netradiční, to snad ani nejsou tanky, ale tak oni totiž nemůžou točit hlavní, takže musíte vlastně točit celým tělem tanku. Já taky ne. Ať nás vidí oba. Tady jsem já. Vlastně se vydáváme na takovou pouť životem, tak jak to chodilo za válek. Vlastně tohle dívejte, vlastně vy máte třeba nějaké spory se svým dědou, jo? A kvůli třeba jídlu a tak, a vlastně on teďka přijde do pokoje a zeptá se, kurník, co hraješ, je to možné, jo? A vlastně uvidí tanky a on si řekne, ty, tož to byly staré hnusné časy, a už řekne, už mám rádi, on vlastně zná ty názvy tanků. To nepotřebuješ reflex, to můžou hrát fakt staří dědové prostě, to je hra taková. Jasné. Právě teď nám odhalili na mapě jednoho soupeře. Ale všichni se snaží k němu dojet, aby ho mohli sejmout, protože to vlastně zatím jejich jediný sil. Grafika v této hře je zajímavá. Já právě ty grafiky moc popisovat neumím. Vlastně my jsme stíhači tanků, takže musíme vlastně stát a čumět a čekat. Stíhat tanky. Vlastně vidím dálce jeden tank, ale ještě na něho nebudu radši střílet na slepo, protože si radši počkám. No. Vlastně tady v té hře můžete chcípnout, ani nevíte jak. Zde ještě je takový jeden... Je tady jeden druh tanků, který se nazývá artilérie, zkrátka Artina. A ta vás může sejmout, ani o tom nevíte vlastně, protože ostatní tanky vás odhalí a ona vás sejme na strašnou dálku, vlastně skoro přes půlku mapy. Jako dá se to, ne? Ty vlastně teďka podívej se na mě, tam jsem taky pod v tom záběru, vole. Vlastně teďka nemáme na mužce zatím žádného tanka, jo? Vlastně vidíme jenom šílené přestřelky a chráníme tady ten dům. No, už by se mu mohl mít na dostřel. Vlastně důležité je chránit svoje území, kde je vlajka. Já jsem ho simul. To šťům, vole, na to skore.
O jednoho více mám se svým zasraným stíhačem tanku, který střílí na pěknou dálku a dává celkem slušný damage. Vlastně je to o tom, že musíte obsadit soupeřovo území nebo zničit všechny nepřátelské jednotky. My jsme se teďka právě s Kempetlem přesunuli dál, aby jsme zjistili situaci. A nic jsme nezjistili. Nic jsme nezjistili. Objedem si to a pojedeme na ten kopeček a můžeme střelit střelit. Nic jsme nezjistili, protože jsme vlastně nižší tier a nemáme nikoho, kdo by to rašnul. Takže vlastně neodhalí pozice ostatních tanků. Jak bylo v menu, v tanku máte řidiče, střelca, to, co ovládá dělo, ještě nějakého s tím, ještě to, vlastně co se staralo, to abyste viděli na mapě, to s tím radiem. No. Ale nebudeme moc mít tohle video, takže já si myslím, že jak dohrát tohle bitu, tak to bude úplně stačit. A to se ještě divím, že žijem, protože některé ty bity jsou fakt jako rychle, ještě s tím smrt. Ačkoliv je to náš první let's play, tak si myslím, že to bude stačit. Každopádně musíte dát lajky a odběry, a takže to vám řeknu ještě až na konci, ještě připomenu. Abyste nás podpořili psychicky i fyzicky. Protože když dáme podporu, tak potom brečíme. Je to strašně rámo doma, no. A někdy to chodíme vybrečet i do čajovny, takže utracíme peníze. A to vlastně jenom kvůli vám, že jste nám nedali odběr. Bacha, další vole. Další vole. Čum, střel. Já jsem ho zničil, kamo. No, ty jsi ho vyžral. Ježíš, sorry. Když jsme se úplně začali mlátit, jako hádat a vysrali se na patač. To je let's play, to tady musíme být kamarádi, kdyby jsme si zavraždili, vole, nejlepší kamoše. No. Takže tebe. Takže mě, počkej. Ty vole, já ho nemůžu hitnout. Trochu se posun, bacha, Ještě netrefil. tak já budu kryt tvůj prdel, protože ty si nevšímáš toho, že jsou za náma. Ty by byli za náma, to je Jo, no. Vlastně vysvětlíme vám, co je to KVčko. Je to strašně silný tank 5. týru. Vlastně úplně nejsilnější takové ty pořádné tanky jsou 10. týr, jenže KVčko je tank 5. týru, který je schopný sejít tanka 8. týru. Takže vlastně neuvěřitelně silný tank. Právě ono to je, ještě jsem zapomněl říct, že vlastně v této hře jsou ruské tanky, dále německé a ještě novinka po updateu francouzské. Samozřejmě pro ty, co se zase neznají velice dobrá informace, ale pro ty, co to znají. To je na hovno informace. Nám je to teďka úplně k hovnu, že stejně za francouzské tanky nehraje. Se snažím sejmout T-46. Já na ní jdu. Asi je Kempetl z lepšího úhlu. Vlastně tahle hra je o tom, vlastně fakt o strategii hodně. Víc než veškeré hry. Protože jak říkáme, tato hra není o reflexech. Tady se to snaží jeden soupeř rašnout. Teď jsem měl trochu lak, takže jsem střelil do řiti. Vole, já ho tam nevidím. Taky ne. Jak to laguje. Tak, M3 víc jedničky. Šel rašnout Artyne, ačkoliv jsme stíhači, ale můžeme to zkusit. Jsme sice stíhači, ať vlastně máte taky nějaký požitek z toho, jak tady rašujeme Artiny. Vlastně když už se dostanete k Artině blízko, je skoro jasné, že ji strefíte, protože Artina střílí na velké vzdálenosti a na malou vzdálenost je celkem nepoužitelná. Skoro úplně. Jak vidíte, můžete efektivně prorážet stromy. To se třeba líbí takovým těm tlusťochům, co už i v reálném životě proráží si uličky mezi lidma. Vlastně kupujete si nové věci do tanku, dělá různé motory a tak a podle toho jste taky rychlí. Jak vidíte, Kempetl kupuje sračky, není rychlý, nemá damage a nic dokáže. Namísto toho já mám ještě horší dělo, akorát jsem rychlejší. Postačí. Pojď tady, ne? Je. Jo. Prostě na ty Artyny, tam 4 prosím, a vyberem si sice ti to, Bacha. Neměli by to dělat stíhači, ale my to děláme pro vás, ať nás máte rádi, víš. Tam je, dívej, zkus sejmout, dívej. Pojedem to rašnem prostě, jak je Počkej, takhle to ne, když tak se zastav, jsme stíhači ty hajzlé, vole, Už jedem. tak já nejedu. Ne? No, tak zastav a bezpáně. Vole, to je dobrý, no. Tak jste viděli. Jak se to právě nemá se stíhačem dělat? No, teď jsme chcípli oba dva od jednoho. Vlastně, vidíte, udělali jsme chybu. Je to tím, že jsme to rašli se stíhačema. A to můžete jako zaplatit celkem drsně. No, Protože tam se musí objevit nějaký krutý tank tvrdý. to asi mohlo být všechno v prvním let's play. Takže v prvním let's play by to mohlo být všechno. Moc jsme vám asi toho neřekli, ale každopádně tuhle hru si můžete stáhnout a zjistíte všechno sami. My jsme vám vlastně řekli takové ty hlavní informace,
jestli chcete udělat další let's play, tak určitě napište, dejte odběr a třeba like k tomuto videu. No a vy podle toho můžete říct... Příště uvidíme. No, můžete ještě říct potom, na jakou hru by se mohli udělat let's play, my se pokusíme stáhnout. Jestli to bude možné a uděláme to jenom pro vás, kurník.